Tak, hezké ráno, dámy a pánové. Dnes je středa 21. února. Mikrofon vás za společnost XTV. Zdraví, Jaroslav Brichta. Tak, včera se nám teda rozjeli ty bulisy v Americe po té pondělní přestávce, ale nebyla to zase úplně nějak velká divočina. Každopádně akce nám klesaly na nějak, nějaký nějakých 90, S&P 60, Dow Jones, necelé 2 desetiny. A v Evropě jsme byli plus minus, já, taky trošku pár desetin nahoře i dole, takže v tomhle tomu směru docela klidný v jak start do toho nového týdne. S tím, že když se podíváme sektorově na SNP, tak včera to trošku táhly dolů hlavně ty informační technologie, ty ztrácely nejvíce, jedna za 27%, potom ještě consumer discretionary. Přes procento rostly pouze consumer staples. S tím, že u těch informačních technologií včera ten byl hodně nervózní, hodně uh, těch dnešních výsledků na DVD, takže se pro jistotu preventivně akcie propadly o nějaké 4%. Jsou tam nějaké obrovské objemy na obcích a hodně se kolem těch výsledků spekuluje. Samozřejmě spousta lidí se asi bojí po tom růstu, že i když ta čísla dopadnou dobře, tak to nebude dostatečně dobré a tak to se třeba může potom propadnout, takže uvidíme. Uh, to bude určitě velká věc během té dnešní sánce, ale i další techy nám trošku klesaly. Tesla minus 3%, Amazon minus 24%. Uh, AMD minus 4,7, BlackBerry minus 5,2, takže pár propadů tam bylo i, řekněme, větší. S tím, že nejvíce nám včera dostly uh, akcie společnosti Discover Financial Services, to souvisí s tou akvizicí uh, Capital One, které jsme tady bavili včera ráno. A potom Conagra Brands, Bath and Body Works, uh, taky patřili mezi ty růstovější akcie a nejvíce ztrátová včera. Expeditors International minus 6,9%, Albemarle minus 6,3%, JB Hunt Transport Services minus 5,6% a tak dále. Takže to byly zase nejvíce ztrátové akce. na bondech. Po včerejšku žádná velká změna, tady tak nějak jako stále vyčkáváme v nějaký nový možná impuls, který by ten trh trošku více rozpohyboval. Takže tady se toho moc neodehrávalo, když to tam dáme ty dluhopisy tak ten výnos na nějakých 4,26%, na desetiletých splatnostech, u těch voletých splatností nějakých 4,59%. Když se s vámi podívám na ten růst výnosů v té poslední době, ta, nám tam třeba ten měsíc u těch dvouletých splatností, tak bude se docela hezky vidět od toho začátku února, kdy jsme byli na 4,2, tak ty jsme 4,6, takže 4,2 bodů v podstatě od začátku, od začátku tohoto měsíce což zase jenom jako dokládá tu změnu toho sentimentu ohledně toho dalšího vývoje těch úrokových sazeb ve Spojených státech a to, že ten kat pravděpodobně bude později a e, no, ten postižívání sazeb bude pomalejší, než se očekávalo třeba ještě před měsícem. Takže e, to bylo taky včera relativně stabilní. E, pokud jde o ten americký korporát, tak jsme tam měli zase pár výsledků firm, které reportovaly ty svá čísla teda za minulé čtvrtletí. Určitě zaujal Walmart, který reportoval výsledky a dal pěkný beat, jak na EPS, tak na tržbách. Tržby byly na úrovni 174 miliard dolarů a rostly v nějakých 5,7% s tím, že ten výsledek byl zhruba 4 miliardy ještě nad koncenzem, takže to bude docela fajn. Čísla ze jejich strany Uh, Dále jim pěkně roste ten jejich global e-commerce business o nějaký 23% meziročně a taky jim hezky roste ten advertising business, ten jim přidal nějakých 33% meziročně. Je to teda stále relativně malá část samozřejmě těch tržeb, proč ročně mají na tom advertisement 3,4 miliardy dolarů, ale jsou to vysokomaržové tržby, rostou hezky. Uh, takže proč ne? Já myslím, že akcionáři Walmart, to určitě berou. A ve výhledu potom na příští rok očekávají růst tržeb 3 až 4 EPS ko kolem 7 Na ten rok, což teda při té akci, kolik ta, kolik ten Walmart se prodává z nějakých 175, takže ten multipotent nebude úplně úplně nejnižší, ale zase na druhou stranu ten biznis je strašně stabilní, silný, silný v podstatě bez bezproblémový zatím, takže proč na ten multiple tady vychází třeba nějaký 24 na ten, na ten současný fiskální rok, oni jsou, oni jsou v roce 2025 fiskální. Takže to bylo, to bylo v pořádku. Zároveň potvrdili akvizici společnosti Vizio, která vyrábí a navrhuje chytré televize. Takže v podstatě vstupují na stejný trh, kde je třeba Roku nebo Amazon se svojí Fire TV. Vizio kupují za 2,3 miliardy dolarů, což teda včera pomohlo akcím společnosti Vizio nějakých 15% růst. Tohle je od nich docela zajímavý krok, ale nebudou tam mít úplně v té konkurenci, která už je docela zavedená, jednoduché, ale zase mají docela silnou distribuci, takže uvidíme, jak se s tím poradí. A, a jinak hodně zajímavý byl taky komentář vlastně CEO Walmartu, podle kterého inflace je více styky, než teda původně očekávali zejména u uh, cen potravin, které začaly znovu růst. Uh, to budou mít určitě ve americké centrální bance všichni radost, tady zprávy. Uh, ale i ta, i ta minulá CPI čísla to potvrdila, že ta inflace v těch, která potravin roste, docela už zrychlovala. Uh, takže to bylo docela taky zajímavé. No a výsledky s společnostním komentářem docela všera pomohly všem těm retailerům, plus taky některým těm consumeristům pod společnostem, což jsme konec konců viděli i když jsme se tady dívají na to SNP, že právě ty consumer staples firmy byly v podstatě jediné, které dokázaly docela pěkně růst, jo, a 1,3% celý ten sektor. Když se podíváte do toho sektoru, máme tam všechny společnosti, tak Walmart to včera zatáhlo, ale i ty další, jo, tam v podstatě všechno rostlo právě díky těm, díky zprávám. o té styky inflace o těch dobrých číslech Walmartu. Kde to bylo včera trošku horší? Svanět, máme je tady? Uh, nevím. No, kde to bylo včera trošku horší, tak to, byl, uh, to byly, uh, to byla společnost Home Depot, která taky reportovala výsledky za ten minulý kvartál. A tady už uh, tady už um, jo, žádný růst nebyl na těch tržbách, tady se tržby propadaly uh, meziročně o nějaký 25%. Samozřejmě Home Depot je trošku jiný biznis, než Walmart. A Home Depot je takové to, je ty domácí potřeby, v podstatě něco takového, jako v Evropě máme oby, tak to je Home Depot vlastně. A tady ta plus minus tržby klesaly, klesaly taky počet transakcí, klesal taky těch velikostí transakcí, takže domácnosti zjevně vlastně za tyhle ty věci utrácejí méně často a méně. A ty výsledky byly plus minus jinak podle očekávání, co se týče těch tržeb a EPS, takže tam žádné úplně nějaké zklamání nebylo, jenom prostě jo, ta dynamika v toho vývoje tady není tak jako dobrá, navíc oni mají nový guidance, ve kterém teda ten letošní rok počítají s tím, že ten růst bude skoro nulový. Oni no. tam mají nějaký růst do procentu, ale to jenom protože je tam o týden víc, jo, přestupný rok a tak dále, prostě, tak, tak to jim tam trošku pomáhá. A, takže v tomhle směru trošku slabší čísla, ty akce nakonec nepatrně rostly, ale, ale nic zásadního, takže takže ho včera taky reportovalo. A jinak, aby to nebylo málo, když to jako, jo, nějaké obavy, té, obavy o to vývoje té ekonomiky, tak včera Citina a její analytici zveřejnili nějaký nový report, podle kterého teda se žádný soft landing konat nebude a že teď počítají s tím, že už skoro ta dva roky vyhlížená recese dorazí je tohleto léto. Jo, tak, tak uvidíme, uh, uvidíme, jaký bude ten vývoj v tomto směru, uh, jestli ta, ta recese skutečně dorazí a tak uh, si ty už ho očekávají. Tak to asi taky úplně ne, nějak super jako nepomohlo té náladě na trzích, ale ta zatím, ta říkám, zůstává poměrně stabilizovaná. Jinak si další věci, co tady mám, tak ještě jednu věc jsem chtěl, na jednu, na jednu, jsem chtěl upozornit a to je tohle ten velmi zajímavý článek, který včera vyšel na Financial Times o tom, jak vlastně v posledním roce klesly rezervy bank ke krytí ztrát z problémových půjček v tom commercial real estate segmentu. Tady je takový hezký graf k tomu, kde je vlastně pár vybraných bank, Bank of America, Citigroup, Goldman Sachs, JP Morgan, Morgan Stanley a Wells Fargo. A myslím, že u této vybrané skupiny ty rezervy klesly v za rok z nějakých 1,6 dolarů na dolar každé problémové půjčky na pouhých 90 centů. Což znamená, že vlastně to coverage ratio je nedostatečné. Samozřejmě, JP Morgan Chase tady je úplně jako extrémní výjimka, ale pak ty ostatní, tam je to trošku horší. A podle toho článku uh, taky pro celý ten vlastně, jako šir, pro širší ten bankovní sektor, tak ty rezervy klesly z nějakých 2,2 dolarů na 1,4 dolarů. Uh, celkem se uh, ten objem půjček, uh, na kterém jsou, v tom commercial real estate, uh, na kterém jsou dlužníci uh, více než 30 dnů jako s prodlením posplatnosti, uh, po teda zvýšil za poslední rok z nějakých 11,2 miliard na 24 miliard dolarů. Michael Barr třeba už s Fedu uvedl, že to jako regulátoři pečlivě sledují a, a, zdá se být teda nevyhnutelné, že banky prostě budou muset tyhle ty rezervy v těch dalších čtvrtletích navyšovat, jo? což se samozřejmě jako promítne do nižšího zisku. Jo? jsou ty, ty rezervy, které stát, což je v podstatě na, jako náklad v segmentu. No, zatím to všechno je, je asi manažovatelné, ty, ten objem pojď, půjček není nějak jako obrovský, ale ano, roste. A, a, samozřejmě ty vyšší sazby na delší dobu tomu asi úplně nepomáhají, jo. spíše naopak. Spousta investorů, bank se určitě domnívala, že, snížení sazeb, že jako, to snížení sazeb ten problém samo vyřeší. Ale na to si můžou jo, ještě docela počkat. A i kdyby ty sazby klesly třeba na 3%, jo, tak pro řadu dlužníků to pořád tě, uh, nemusí ten problém úplně řešit, protože samozřejmě ty projekty byly koncipované jako za zero interest rate politiky, kdy si zvykli investoři na extrémní nízkou rokové sazby a najednou ty sazby jsou dvakrát vyšší i na těch 3%. Jo, takže takže jo, tohle je takový jako pomalu se vařící problém, Um, který ještě prostě asi další dobu tady stává bude a uvidíme, co to, to s těma bankama případně s tím trhem uh, potom udělá. Takže tohle jsem chtěl taky změnit. Tak ten včerejšek toho víc nemám. Když se podívám na to makro, včera jsme tam měli výsledky CPI z Kanady. Uh, ta, to se teda propadlo více, než se očekávalo. Takže tady nám ta inflace klesá. Dneska v uh, tom makro nebude úplně nějak zajímavé. Máme tam teda zasedání, teda uh, minut z toho posledního zasedání Americké centrální banky v 8 hodin večer. To může být potenciálně zajímavé. No a samozřejmě máme tam tu, tu, tu NVD, která bude reportovat výsledky uh, v aftermarketu, takže tohle bude taky uh, docela zajímavé. Ještě se dívám, tady jsme měli Palo, Palo Alto, vlastně reportovali včera večer, ti se propadlo nějaký 21% v aftermarketu. Tam mám pocit, byl nějaký uh, slabší guide, co se týče tržeb, takže byl taky trošku problém z jejich strany, ale dneska ta Nvidia určitě bude velmi zajímavá. Um, takže Minic, Nvidia, v podstatě asi jediné takové důležitější věci, které nás dnes čekají. Když se podíváme na fix, tak včera uh, eurodolar zase trošku rostl a my jsme zpátky na těm 1,08 uh, dolarů za euro. Um, Libra taky dokázala trošku zpevňovat vůči dolaru, Japonec stabilní, Kanaděn stabilní, Australan také společně s Vozelaďanem rostli během té včerejší sánce, takže dolar na řadě těch měnových pádů spíše trošku ztrácel. Kačka na tom byla podobně, taky trochu silnější vůči dolaru, vůči euru nějaký 25-30, taky dokázala zpěvňovat, takže tady nějaké drobné pohyby byly, ale něco úplně zásadí. Ten slabší dolar potom trošku pomohl zlatu, 2031 dolarů, stříbru, 23,14, ropa nějaký 77 a tohle jsou teda ty indexy ještě. Bitcoin nějakých 50, je 1700 a Ethereum se nám pomaličku blíží už na tu hranici 3000 dolarů. Takže to je docela pěkný růst, tak uvidíme, jestli tam dostaneme, nebo jsme tam byli možná. Byli jsme tam už asi někdy mezi včerejškem a dneškem. Tak jo, um, ode mě to všechno. A Pojďme se podívat na vaše dotazy, které jste mi tady včera nechali. Tak, roku to celkem schytává, a i když si myslím, že ne celkem oprávněně, za chvilku bude příležitost navyšit pozici. Co si o tom myslíš? A... No, oni se po těch výsledcích docela propadli. Já teď úplně nemám v plánu tu pozici navyšovat. Oni jako docela byli drazí a zdráhali teď se trošku jako zlevnější, ale Jo, pořád tak vlastně ten trh je trošku jako, řekl bych, dost nadhlocený, takže volatilní pozoru to. Ty čísla, ty čísla za mě vypadá docela dobře. Všechno ty ústavné triky jsou fajn, akorát prostě uh, jo, ta valuace asi byla trošku někde jinde, takže uvidíme. Tak dobré ráno, Jardo, když ve středu reportuje NVIDIA po uzavření burzy a nastavil, a nastavil uzavřením bych nastavil stop loss. OK. Uh, pokud by se cena propadla, zachráním hodnotu akci na ceně stoplosu nebo dojde k jejímu prodeji ráno po otevření za cenu pod stoplosem. Uh, gap, teda stoplos vás před gapem neochrání, jo, bacha na to, uh, prostě ta cena tam není, jo, takže není komu to, tu vaši akci za tu vaši cenu prodat. Tak, ahoj. Poradíte mi, jaký druh těch akcí nakupovat, když chci čínské firmy. Je tam ADR, Ačko, Bčko, Háčko, mám v tom guláš. Z těch HCkových je tam víc druhů. Um, ADR -ka jsou v podstatě v akcie zalistované v Americe čínských firm. Ačkové akcie jsou primárně uh, ty mainland akcie. Um, se mám pocit na uh, té Shanghai Stock Exchange a nebo na Shenzhen Stock Exchange a jsou v podstatě v a už jsou nějaké i myslím, že obchodované pro nějaké investory, ale v podstatě k těm máčkům se nedostanete. Ty B potom jsou uh, na Shanghai Stock Exchange a ty jsou v dolarech a s těma se v většině případů obchodovat dá. A ty háčkové jsou potom uh, Hong Kong Stock Exchange. Jo, s tím má se dá normálně. A uh, já půjdu na Hongkongu, v podstatě všechno, co mám, mám na Hongkongu. V Hongkongu. A um, oni, jsou to tak, oni jsou to všechno stejně ty Shell Companies, prostě, no, jsou to ty Cayman Islands a tak dále. Takže jako, to riziko toho, že vám jako řeknou, že ta struktura je neplatná, to je tam pořád. Ale jestli to jste mít, tak vám nic jenom nezbývá, protože jako, um, Tohle prostě, jak oni to, jak oni to uh, nabízí. No, takže já, neří, já vám neřeknu, co máte nakupovat, ale já osobně kupuju v podstatě všechno, co je na Hongkongu, nebo to, co je na Hongkongu, se dá koupit. Tak, Jardo včera v úterý před otevřením států reportovala výsledky společnost UFPI. Pamatuju si, že si dříve zmiňovala, že je součástí toho portfolia po vylášení se propadají o nějaký 8%, co jsem letmo koukal do reportu, byl tam prakticky ve všech segmentech propad, předpokládám z důvodu nižší poptávky a celkové ekonomické situace, inflace a tak podobně. Na druhou stranu firma má na keše, v září 23 udělali akvizici výrobce palet ve Španělsku za 52 milionů, kapek s 180 milionů, a letošní rok plánují 250 300 milionů. Na začátku února představenstvo schválilo lehké navýšení štuletní dividendy a to, a dokonce července mají schválené buybacky do výše 173 milionů loni, to bylo za 82 milionů, takže mají ještě prostor nějaký 90 milionů. Podívej se prosím na v rychlost, rychlosti na přesnější čísla a jestli tohle zakolísání bylo jen makra. Uh, jo, oni včera reportovali, já jsem to teda nestačil vůbec ještě projet, asi na to dost sednu, až bude prostě trošku více času. Uh, každopádně to, že jim klesají ty segmenty, ono to je hodně spojené s, tím, s tou cenou dřeva. Jo. Oni prostě dělají spoustu věcí, dřeva, a uh, jo, když to dřevo klesá, uh, tak se to promítne. Ale je tam taky určitě nějaký segment jako to unit volume, jo, prostě jak ta ekonomika slávne, uh, vys, i to Home Depot tomu asi taky pomohlo, protože oni jsou dodavatelem třeba pro ty společnosti jako Home Depot, jak je lo, Lois a tak dále. A samozřejmě pokud je tam nižší poptávka, tak se to jako propisuje i do nich. Ale, ale začnou část toho tam tvoří i ty ceny dřeva, ale uh, ale navzdory tomu, že, ta třeba, že ty tržby tak hlasají, tak ta profitabilita oni se to docela drží. Jo. Tak, takže to nemá se taký velký dopad na ten, na ten net income. A v podstatě za těch posledních 12 měsíců jsou pořád nějaký 500 milionů, což je uh, si myslím docela fajn. Výlet na ten letošní rok tak zase 500 milionů, příští rok nějaký 540, takže jo, tam bude stačit na té ekonomice, ne, jak na tom budou. A to je pravda, že mají kupu hotovosti, uh, což je super, protože oni mají takovou jako dobrou zajímavou strategii, že když Um, jo, um, teďka oni, oni rádi nakupují nějaké menší společnosti, které potom rozvíjejí. Takže samozřejmě pokud teďka je nějaké období horší, tak uh, by ty ceny mohly být relativně přijatelné a nějaké další akvizice by mohly dělat. Takže takhle vypadá ten výhled. Vždycky šlo nějakých 3, 4, 350 letos, 400 příští rok uh, a netýkám nějakých 5, 540. Uh, žádný dluh a miliarda cash. No docela vědosti, jaký, jaký, 120 se, podpádal, se prodávali, jak to, teď to trošku kleslo. Jako vidíme, teďka ta ekonomika trošku uh, zlobí a nejenom je, asi ještě nějakou dobu bude, takže uh, teda ten typ společností pravděpodobně jo, bude mít ten rok trošku horší, bych řekl, než jaký byl ten minulý. On už ten minulý měl být špatný, ale nakonec nebyl, takže, takže bude asi tenhle. Tak, zdravím Jardo, děkuji za velmi zajímavé ranní přehledy. Zajímalo mě váš pohled na akce Porsche. Nyní poklesy po se kterou vstupovali na trh, dnes se ale všechno daří. Díky moc za rychlý výhled, David. Porsche. Říkáte, ukažte, to jsme tady už taky párkrát měli, tuším. Um, já je jako, samozřejmě znám to, ale bylo nic jsem se na ně úplně nedíval, takže jako to nějak Komentovat. Hold, prostě je to auto, která proti těm ostatním má nějaké value premium, což má oprávněné, protože i ta značka je premiová, samozřejmě. A ta hodnota toho brandu tam prostě obrovská, ale trh se z nějakého důvodu rozhodl, že to premium bude nižší. <laughs> o ty multiply docela mm. uh, klesly, nějak jenom 6, nějak málo, ne, to je 6. A ten, to spíš no co to je. Píš těch 13, 14, jo, to ten multiple, no jasně. Um, což, jo, oni jsou ziskoví, tam všechno jako moc pěkně funguje a s tím tím multiplem na to, jaký je to brand, jako proč ne? Já nevím, to vůbec, vůbec zdrazy. já nevím, jestli tam je nějaký problémy nebo něco, jestli tam něco neděje ale možná jako celkový ten sentiment prostě určitě to vlkám, jo. jakým způsobem na ně doléhá, protože přece jenom v té Číně probíhá cenová válka, nevím teda jakou oni mají pozici v Číně. Schválně, že se podívat, jestli tady něco, jestli tady něco máme, ale v Číně momentálně probíhá cenová válka v celém tom průmyslu a to se tak nějak jako promítá si do celého toho světa. Víte, že oni mají v Číně nějaký 22%, no možná to bude souviset s tímhle. Jo. 22% tržeb, Není málo. Tady má dokonce 31 za ten, za ten 2022 a v tom minulém kvartále teda to bylo jenom 26, jo. Okay. Takže bych si typnul, že to bude souviset s tou situací v Číně, tam fakt jako se teďka ty automobilky strašně jako perou, a hodně to právě tu válku si myslím hrotí BYD, která chce vyhnat asi spoustu těch automobilek z trhu, nebo jako úplně, a musí dojít k tam je asi 300 automobilek, automobilek nebo kolik. A na ty tak velmi zpomaluje, takže tam je to teďka brutální. A myslím, že ty automobilky, které tam mají tu presence, tak se to asi trošku, se teď to dotýká, si myslím. No. Tak. Chtěl bych se zeptat na dotaz k účtu XTB, mám korunový účet a chtěl bych se zeptat, kdyby se u, vás, u nás zvolilo euro, tak bych musel účet nějak zrušit nebo všechno prodat a znovu nakoupit. Uf, uh, já vůbec nevím, jak by to bylo, ale zatím tohle to vůbec nehrozí, takže já myslím, že na to bude dost času to potom nějak způsobem vyřešit. Ale euro tady tak asi nějak rychle zavádět, zavádět nebudeme. takže fakt nevím, co, jak by to probíhalo ten mechanismus. Ale asi by to bylo jako jednoduchý, protože asi vím vlastně, jako to přijetí eura je potřeba k tomu, aby Uh, ta koruna byla v nějakém pásmu a předtím, než se to si celé překlopí, tak ona vlastně musí být nějak jako fixovaná, to mi nějakou dobu, jo? nebo nějak úplně v nějakém tenkém pásmu. Takže to překlopení by asi potom probělo prostě do euro. Jo? Ale, ale, to je ještě fakt daleko. Tak a já to, co si myslíš o investici do cyber security, přemýšlím, jak investovat do AI v něčem, co teoreticky ještě nemuselo mít hype, jako akce NVIDIA a tak dále. Teorii o tom, že význam cybersecurity s opravdovým boomem AI v běžném použití bude nadůstat, je něco, čemu věřím. Nejde vydedukovat, kdo bude na poli bezpečnosti jednička na trhu, tak přemýšlím o nějakém ETF, například ticker LOCK od iShares. Zatím v růstu zaostává za ETFky na NASDAQ, ale věřil bych tomu, že by se mohla karta do budoucna otočit, co to si o tom myslíš ty? Díky. Já se v tomto segmentu zase až tak moc nevyznám, ale jako investování do ETF, pokud tomu segmentu věříte, mi přijde jako docela rozumná varianta. Teď teda hodně se propadlo to palo alto, ne? tak já myslím, že jako ještě schválně, když se na podívám na tadyto, nejsou to, oni tam budou určitě docela velcí v tomhle. Ještě když tam dáme holdings. A... No, ok, 2% jenom, tak to je asi v pohodě. Největší je tam CrowdStrike. Um, proč ne? Já v... Jako, já mám trošku obavy z toho, že jim spoustu toho koláče jo, bude ujídat Microsoft a ty cloudové a ty cloudové provideri. Ale říkám zase až tak úplně se v tom segmentu nevyznám, takže těžko no, to nějak komentovat. Měli jsme tady naprosto vynikající pár příspěvků. Uh, nedávno se se Cyber tak zkuste hledat ještě tak CrowdStrike. Uh, Byla tam ještě, jak se jmenovala ta společnost, sakra, super, ne, Trend Micro tam byla představená a ještě pár dalších v takže takže um, zkuste trošku zapátrat, když tak, když tak, uh, v našem Google Sheetu. Byly to příspěvky od Viktora, jo, Trend Micro, Gen Digital, myslím tam bylo CrowdStrike, Sentinel One. Um, moc pěkně představená celá ta problematika toho cyber sektoru. Tak, jdeme dál. Hmm. Přeložené přes Bing do češtiny. Dobrý den, před pár dny OpenAI nový model Next text na video Sora. Zaregistroval jste to, ten pokrok je šílený, pokud je toto už možné, co bude možné za 5-10 let. Seriály firmy generované za pár chvil na míru diváka, nekonečné videohry s dokonalou adaptací na hráče je úplná revoluce. Z... Zábavním průmyslu, bohužel vnímám to také jako revoluci v dezinformacích, v lidském vnímání reality. To může mít naší společnost fatální následky. Zaregistroval jsem to, je to, je to úžasné. A konkrétně teda ta uh, aplikace v těch uh, hrách mě teda strašně zajímá, jak musím říct. No. Já uh, samozřejmě, jo, i to ty, ty filmy a tak dále, jako já nevím, no. Já myslím, že pořád ta kreativita je tam strašně důležitá. Uh, já no, prostě, to AI je jako, prostě jako fantastické, když mu dáte velký prostor, ale pokud chcete trošku jako více uh, s ním spolupracovat a více jako, mu říkat, co konkrétně má dělat, tak tam prostě už je trošku problém. Takže já si myslím, že u těch filmů uvidíme, ale ty hry, ty videohry, to já si myslím, že je jako, jako, velký prostor, už jen třeba pro nějaké dialogy jo, v rámci té hry. Jo. Prostě dáte jenom nějaký jako rámec toho, o čem se bavit a, a pak jako nějak se vždycky můžete o něčem jiném, s prostě, tou postavou, to musí jako zajímavý. Jo a vůbec celé to nějak jako, jako tom vašem hernímu stylu, té vaše tomu budování postavy, třeba tu hru nějak jako přizpůsobit. Já si myslím, že u těch her to musí, může, může být úplně fantastické, no, ale uvidíme. Uvidíme, čas ukáže. Ale na to se těším, až budou nějaké hry, které budou tyhle ty věci uh, um, implementovat. No a je to skvělé, no, je to prostě, jako ty videa jsou jako famozní, no. vypadá úplně skoro real. Nebo vypadá to real, jako spoustu těch videí byste nerozeznali v podstatě. Takže uvidíme, co bude dál, no, je to je to revoluce. Tak, a pojďme ještě na to dotazy. Mám tady uh, ještě pár destíků. Uh, začneme teda Nikolajem k tomu Spirosoftu. Nikolaj k tomu napsal uh, pěknou analýzu, takže jdeme na to. Tak, Spirosoft je polská společnost s malou kapitalizací, 130 milionů dolarů, která se věnuje softwarovému inženýrství, respektive poradenství. A pracuje pro řadu sektorů. Mezi hlavní sektory patří automobilový průmysl, finanční služby, zdravotnictví. Společnost založil v roce 2016 současný generální ředitel Konrad Pejské, spolu s dalšími spoluzakladateli. K vlastnické struktuře se vrátím později. Společnost je skupina pod společností, která nabízí celou škálu služeb vývoje softwaru, od integrovaných řešení až po cloudová řešení. Všechny služby jsou přizpůsobeny potřebám zákazníků. Společnost Spirosov nabízí komplexní projektový management, kde řešení navrhuje v úzké spolupráci se zákazníky. Ve služby poskytuje v následujících odvětvích. Automobilový by průmysl, průmysl 4.0, letecký a kosmický průmysl, zdravotnictví, vzdělání, lidské zdroje. Na první pohled se může zdát, že se zabývají příliš širokým spektrem, ale jejich organizační struktura je vhodně nastavená směrem vůči efektivnosti. Upřímně jsem na takové diverzifikaci otevřen, protože to snižuje riziko, že jakékoliv zpomalení jednotlivých sektorů poškodí společnost v budoucnosti. Pro lepší představu o tom, co společnost dělá, uvedu pár příkladů její služeb. Produktový a obchodní design, digitální design produktů a služeb prototypování a testování, technologické poradenství, technologické audity, odhad projektových nákladů, automatizace procesů, vývoje softwaru, umělá inteligence, využívání technologie AI a ML, pomocí, pomoc při zavedení. A cloudová řešení, migrace do cloudu, optimalizace nákladů a poskytování cloudového softwaru. Toto je jen část z poskytovaných služeb s Ve zkratce pomáhají ostatním společnostem s různými softwarovými záležitostmi. Pro společnosti je mnohdy jednodušší zavolat si externistů na konkrétní typ práce počase externista odejde a odejde pracovat na jiném projektu jinde. Tato společnost, která si službu objednala, ušetřila na nákladech, platit vlastního zaměstnance a službu si nechala vyhodnotit, vyhotovit odborníkem pro konkrétní problém, efektivita. Jak jsem již zmiňoval, společnost Pyrosoft operuje na, ve více sektorech, jejich nabízené služby se liší od sektoru, takže to blíže rozepisovat ne, ne, nebudu. E, pro investiční myšlenku to zase tak důležité není, blíže se k tomu budu věnovat ve svém blogu, kde společnost rozeberu podrobněji. E, pro lepší představu sektorové geografické a diversifikace přikládám screenshot z prezentace pro investory. A tady máme teda tady, no to nejde asi moc vidět, ale máme tady ty notivé e, odvětví. Je vidět, jak je vidět ve screenshotu, tak i přestože Spirosoft je polská společnost, pouze 14% trže pochází z Polska, společnost má pobočky víceméně po celém světě, v UK, Německo, Chorvatsku, Rumunsku, Indii, Argentina, a Spojené státy. V cílem společnosti je poskytovatý služby 24 7 pro klienty z různých koutů světa tím, že dokáže kombinovat kanceláře s časovými pásmy. To je silná výhoda z pohledu marží, protože nízkonákladoví inženýři z Argentiny, Polska Indie mohou podporovat kanceláře v lukrativnějších částech světa a pracovat na vysoce eh, hodnocených kontraktech. Upřímně eh, vidět společnost, která byla založena teprve v roce 2016 s takovým eh, vybudovaným globálním dosahem je super. Eh, ukazuje to, že management se snaží skutečně vybudovat biznis Rychlý postup do globální společnosti ukazuje, že vedoucí tým se nedívá na čtvrtletní vývoj, ale snaží se co nejvíce postupovat a vytvořit globální podnik na národní úrovni. Management. Společnost Pirosov byla založena v roce 2016, 2016, s Konradem Viskem, Vojčechem Poddarusem a pak prostě nějakými dalšími lidmi. Desk management a jejich rodinní příslušníci vlastní 82% společnosti. Rodinní příslušníci uvádím, protože podíl pana Bodnaruse a pana Lekava je napsán na jejich manželky. Upřímně se mi to, to šťastné to ženy, že jo. <laughs> Upřímně se mi to, že pánové vlastní podíly na svých manželek líbí, vyvolává to ve mně pocit čestnosti. Uh, tak to se od nich vyžaduje vysoký stupeň integrity i v osobním životě. Uh, v konečném důsledku zde však máme podnik, ve, ve kterém je 80 více než 80 akcí vlastní původní zakladatelé, kteří jsou dokonce dodnes ve společnosti aktivní. Z týmu společnosti má v tomto sektoru bohaté zkušenosti, dříve pracoval ve společnosti jako je Siemens, Nokia nebo IBM. Jako třešnička na dotu je to, že jeho plat je přibližně 13 000 dolarů, který vydělává podstatně méně než kterýkoliv z jeho programátorů. Velmi velká radita vidět takový přístup. A zase ani tak není. Jo? Ty lidi, kteří mají fakt jako velké podíly, často dělají v podstatě vůzka zdarma, protože ty peníze nehrajou tak velkou roli. A podnika, podnikání a struktura. Obchodní model skupiny Spirosoft je decentralizovaný model s vysokým stupněm nezávislosti a odpovědnosti od společností, jakož i větší agilitou a flexibilitou procesů. Společnost Společnosti, skupiny se specializují na různá odvětví a jsou geograficky rozptýleny takovým způsobem, že nabídka služeb se navzájem doplňuje. Jsou lépe přizpůsobeny časovým pásmům zákazníků, blíže k ním a tak podobně. Tady nějaký citát CEO. Tohle ve skutečnosti není společnost, jsme skupina společností. To, co jsme vytvořili, je Plug and Play platforma ke které propojujeme nové firmy a nové lidi, kteří chtějí dělat něco, co my ještě neděláme. Cílem je poskytovat doplňkové služby, které slouží našim zákazníkům od začátku do konce. Dnes je podnikání společnosti Spirosoft rozděleno na následující firmní strukturu s většinovými nebo 100% akciovými pozicemi ve všech níže uvedených ceřených společnostech. To je to, co má Konrad Viske na mysli, když popisuje podnikání jako platformu. Tady ja, máme tu strukturu, A jasně, se si rozumíme. A ve sku... Je v skutku zajímavé vidět společnost se sedmletou historií, s tak složitou organizační strukturou. Upřímně nevím, co si o tom myslet, jestli to v budoucnu může představovat nějaký problém, organizační nebo jiný. Um, já si myslím, že to mají takhle rozdělené, protože prostě v, um, tam mají asi nastavenou taky jo, nějaké odměňování na základě výkonu těch notivých prostě, jo, buděk. Jo. Bylo by docela zajímavé vidět, jak, jak, to odměňování probíhá tam, jo? Jaký třeba mají ten podíl na zisku, nebo prostě, jak, jak jsou to nastavené ty motivace u těch jednotlivých pod společností. Stimulovaný růst. Jedním z klíčových principů, které se mi líbí, je zajištěno je zajištění toho, aby profesionálové, kteří vedou své společnosti, byli, oh, tak už se píšete, super, <laughs> byli motivováni efektivně rozvíjet své podnikání v dlouhodobém horizontu. Pro dosažení výše zmíněného se využívá následující kompenzační motivační plán. Částečně, základ, částečně zakládání akciových pozic ze společnosti Spirosoft, jako je majoritním akcionářem a klíčovým lídrem jako minoritním akcionářem. No, to je ono, vlastně. to motivuje tyto lídry k růstu jejich podnikání, protože mají přímý kapitál v ceřiné společnosti. Plán akciových obcí. Zakladatelé schválili 5% plán ředění pro klíčové zaměstnance, aby je povzbudili k harmonizaci dlouhodobé strategie společnosti. Jako akcenáři se mi uh, líbí tento, tento přístup. Udržení těch nejmenších je to jedno z nejefektivnějších řešení, jak si talenty udržet. A nejkrásnější na tom je, že obční plán se netýká zakladatelů, tedy vrcholového managementu. A... IT poradenství a vývojové odvětví. Abychom trochu lépe pochopili investiční tezy, je třeba pochopit trh, na kterém působí. Jedná se o jedno z nejlepších odvětví pro investování, jako je digitální transformace a vývoj softwaru. Vezmeme-li v úvahu neustálý technologický pokrok společnosti a hledání větší produktivity, tak Spirosoft má své světlé časy stále ještě před sebou. Níže přikládám pár grafů, které poukazují na silný trend digitalizace. OK, Jo, tak to asi všichni tušíme, že tady ten trend je silný a že ještě asi nějakou dobu pokračovat bude. Jasně. Hnací síly růstu. V této části jen uvedu, kde vidím další růst pro společnost. K jednotlivým bodům se velmi rozepisovat ne, ne, nebudu, to uvedu až později ve zveřejněné analýze. Za prvé, počet zaměstnanců Spirosoft ve svém výhledu uvádí, že do konce roku 2026 chce mít až 3000 zaměstnanců, z jedno přibližně 1600. A lepší využití zaměstnanců za druhé a za třetí rozlišení služeb, nebo rozšíření služeb, za čtvrté udržení zákazníků, za páté rozkročení do dalších zemí, za šesté polská ekonomika její růst. V spojení s globálním růstem digitalizace a poptávkou po digitálních službách se o další růst společnosti nebojím. Ve svém Prokáz reportu Spirosov cílí růst 33% až do roku 2026. Je to zpomalení z historických 98 CAGR uh, oddaložený, ale stále solidní růst. Rizika uh, rovněž se uh, k jednotlivým bodům nejdu moc rozepisovat. Uh, špatně řízené ceři, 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 společnosti za prvé, za druhé vysoké vlastnictví insiderů, třetí nová konkurence, za čtvrté neuspokojená poptávka po kvalifikovaných pracovnících, za páté velké Procentuální zastoupení top 10 zákazníků, téměř 50 a... No, to je docela důležitá informace, ta to ta, a, a, a ta koncentrace. Momentálně se nacházíme na spodku cyklu, protože kvůli horšení ekonomické situaci v Evropě se marže snížily. A oproti historickému průměru, přesto Spirosov jako jediný proti své konkurenci dokázal růst. A nabírat nové zaměstnance. Snížení sazeb určitě odvětví digitalizace nakopne zpět. Otázka je, jak se do té doby bude Spirosoftu dařit. Mrzí mě, pokud to bylo moc dlouhé, ale více se to zkrátit nedalo. Právě, že mám pocit, že jsem mnoho informací vynechal. Společnost budu, společnosti se budu věnovat ještě víc a hlouběji, takže koho to zaujme, může sledovat můj x účet, kde bude zveřejněna podrobnější analýza. Uh, viděl by se, prosím, Podívat, jestli je nějaký výhled Bloombergu a jak to vidíš s tím 82% společnosti, s tím, že 82% společnosti, tři zakladatelé, nemůže časem dojít k nějakému problému s likviditou, s likviditou na akci. Uh, no, takže Nikolaj, Nikolaj, vůbec se tady nemáš zase omlouvat, protože tohle bylo jako fantastické čtení a uh, uh, Až teda budete dávat nějaký ten blok, nebo něco tak, když tak, dejte vidět, já to tady klidně, klidně napište tady, že ten blok už je hotový a já ten odkaz uh, jako ukážu a zveřejním, ať si to můžu ostatní přečíst. Uh, je to zajímavé, já, já mám pocit, že ten spilos, už tady byl právě, že ho tady představoval Mirek, ale myslím, že byste to měl teda mnohem detailněji uh, a je to fakt je to zajímavý, uh, strašně se mi líbí, jak jsou tam nastavené ty incentivy si myslím, že je jako velmi důležitá věc. A jestli to teda chápu správně, tak prostě jo, firmách, která má nějaké menší firmy, která má nějaké IT odborníky, kteří vlastně, jo, dělají software řešení pro firmy, které to chtějí dělat sami. Jo. Proč ne? To business case je dobrý a právě pro tenhle ten typ společnosti si myslím, že je strašně důležitá právě ta organizační struktura, jo, kterou zdá se, eh, oni mají nastavenou tak, jak by, podle mě nastavená to měla. Tam musí být ta, tam musí být ta equity motivace prostě. No, musí tam být jako přívý podíl na tom projektu, nějaká odpovědnost. To tam asi mají. Když se, co se týče toho, té koncentrace, jo to, že ti foundry mají 82%, to by mě zase až to moc netrápilo, naopak si myslím, že je to pozitivní. Samozřejmě co se týče liquidity, jo, nevím, jaký je tam float, můžeme se podívat, tak pokud by ten float byl moc malý, tak se něco tam jako dít třeba může, ale má no co, jo. Uh, je, vy to máte, to long term, takže pokud bude nějaký liquidity event, který bude up, tak dobře pro vás, a pokud bude nějaký liquidity event, který bude down, tak se taky dobře pro vás, můžete to koupit více, takže, takže co. Uh, se. Jsem se teda na ně podívat. Um, co je trošku možná problém, a, a, určitě by si to zasloužilo víc proskoumat, je právě ta koncentrace těch zákazníků, ale jo, jestli prostě jako top 10 zákazníků dělá přes 50%, tak uh, jo, ten růst celý, který vypadá fenomenálně, prostě může být, protože zrovna tam měli nějaký velký projekty a teďka samozřejmě otázka, jako co bude dál, jo, jestli prostě ty zákazníky udrží, nebo až to všechno udělají, tak už nebude pro, jako potřeba jo, tak moc vlastně, tak moc uh, ty služby využívat. Předpokládám, že ty, ty revenues jako nejsou úplně recurring revenues, jo, že prostě vlastně to jsou tržby takové, že prostě vlastně, ten projekt je hotov, tak prostě vlastně žádné další tržby z toho projektu asi nejsou, jo. možná nějaké menší tam budou nějaký čas ale předpokládám, že velká část těch tržeb bude prostě na budování těch, těch softwarových projektů, že v podstatě oni musí pořád hledat nový biznis. A říkám, pokud je ta koncentrace těch zákazníků takhle vysoká, tak já neříkám, že to je asi špatně, jo. třeba jsou tak dobří, že prostě jo, tam prostě utráceli stále více peněz, jenom, jenom, možná trošku více k tomuhle tomu si zjistit, jo. protože ten růst je, jako vypadá fantastické, ale pak to může být tím, že prostě dva, tři zákazníci tam měli velký spend. Jo a ty zákazníci se můžou obtížně nahrazovat. Jo. Vypadá hezky, ale je to mladá společnost, těžko to asi projektovat do budoucna. Každopádně ten business model zní zajímavě, valovat se nějakých 534 milionů co to je, polských zlotých, netýkám nějaký 26, free cash nějaký 20, je to pořád mladá společnost, navíc tohle je během covidu, to taky prostě jo, z toho vycházet asi nejde. Bohužel teď nemám žádné výhledy pro ně. Takže jo, je tam asi riziko to, že se to celé třeba zastaví a pak se ukáže, že ten růst jo, byl trošku umělý, protože tam měli fakt nějaké velké zákazníky, jo, ale to já nedokážu úplně posoudit. Ale, ale jako takhle jako biznisově to zní zajímavě, samozřejmě ty projekty asi budou vždycky potřeba nějaké. Um, uh, zajímavé, zajímavé. Um, určitě mě bude zajímat ten váš blog, takže až něco zveřejníte, tak říkám, pošlete mi to a z uh, to rád a ještě tady, ještě tady můžeme lidem jde ukázat, protože si myslím, že to zaujme více lidí, ta, ta, společnost, takhle jak se to pěkně představil. A jakož taky to s tím ploutem. už, ne, to nechci. Shares out, nějaké 1,1 milionu. Já nevím, jestli to je teda... Tam asi ten flow není úplně... Jo, to, to, je jenom akce, které jsou venku. Respektive to si takový počet akcí, ale jaký je tam flow, to asi nevím. Nevím, Bloomberg. No, každopádně zajímavý, zajímavý, uh, bohužel já tady nějak úplně další věci nemám, tady máme nějaký segment ještě. Uh, to jsou asi ty jejich jednotlivé pobočky, Polsko a Británie. No. Zajímavý. Uh, taky se na to mrknu. Uh, co to je, co to je zač, neznal jsem, nebo respektive viděl jsem, že to tady bylo představováno, ale takhle tak jste to. Mně se to strašně líbí, hlavně ty incentivy a ta, ta, ta organizační struktura, musím říct. No. A jak říkal Manger, uh, show me the incentive, I'll show you the outcome. <laughs> ty jsou opravdu strašně důležité v podstatě v každém biznise. Takže díky, díky moc. Super, super příspěvek, jako vždycky od vás. Tak, jdeme dál. A pak jsme tady trošku, se zanedbal Radka, kterou jsem nějak ovelem včera přeskočil. A Který psal ještě k těm Heimansům, jak jsme se tady divili, proč to spadlo, nebo rostlo, ne, proč to rostlo vlastně, minulý týden. A, takže ahoj, Ardo, ke včerejšímu dotazu. Co vedlo k růstu Heimans, tak moje vysvětlení. Ve čtvrtek reportoval větší konkurent Koninklik, prostě BAM, BAM Group, hej, říkám. A před rokem jsem zde tuto firmu představoval a zároveň si v ní utvořil pozici. O investiční tezi nebudu dlouze opakovat. Pozem se, si jadu v ranní komentář 6. ledna 2023. Jinak já tady tu tezi mám i tady, kdybyste to chtěli někdo přečíst. To je právě 6. 5. ledna. A jdeme tady dále k tomuhle. Oproti Heimans, ne, ne, teď skončil. Každopádně výsledky za 2023 potvrdili nastavený směr zeštíhlení firmy pro po divestici zahraničních poboček. Nadále se firmě daří plnit cíle EBITDA marže. Předpokládaný pokles trže byl navíc méně citelný. Oproti Heimans, kteří již není net cash pozici, zůstávají se směšným multiplem na EB, protože mají mnoho hotovosti, která jim také pomohla v dnešní době vyšších eurových sazeb k nějakému interest income. Nad očekávání dobré výsledky navíc podpořili navýšením dividendy na 20, centy, 20 centů, stále pouze 30% výplatní poměr a nově ohlášeným buybackem cca 5% aktuálního market capu. Ježiš, to je super, no, tak to doufám, že Heimann si taky jsem dělal. na což akce chce reagovat 19%. No doufám, že si vezmu sakra pří, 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 příklad taky, jo, kolegové. <laughs> dleslov, dles, dleslov, CEO se nadcházející tři roky i přes vyšší sazby zůstává. Uh, Dleslovci i OV na nadcházející tři roky přes vyšší sazby zůstávají pozitivně naladěny vzhledem k očekávání vysoké poptávky po investicích do infrastruktury, dostupného bydlení a dekarbonizace. Samotný orderbook mají ve výši 2,5 ročních tržeb. Pozici stále držím a očekávám pozitivní vývoj, podpořený očekávaným snížením eurových sazeb díky na práci. Jo, to bude určitě ono, to bude určitě ono, proč ta akce rostla J Já ty BAMy, já je taky jako po Ešku sleduju. Uh, já jsem dokonce taky trošku přemýšlel, že bych jako tu, že bych tam něco přisypal uh, do tady tohohle, uh, ale nakonec jsem to neudělal, prostě jsem jenom v těch Heimance. Ale celkově ten stavební sektor, jo, uh, je stále docela levný, uh, ten orderbook je plný u všech těch stavebních společností. Uh, a docela se to drží, jako jo, mají pěkné marže, žádný, jako, žádná brutální konkurence, jo, ten sektor tak nějak si prochází takovým jako zajímavým obdobím uh, stability. Uh, vidíme, co s tím udělá, jaká ta případná vlastně recese a to spolování, ale jako zatím se to zdá docela fajn. Uh, tyhle ty výsledky, ty výsledky, jsem ještě neviděla, se tak vždycky jednou jako čas podívám, co, co reportují, takže se to taky potom někdy mrknu, až, budu, až nebudu mít co dělat. Ale jako takhle, když se podíváme na ten výhled na ten příští rok, tak tam čeká nějakých, nevím kam tady nemám teda z nějakého ale ta EBITDA má být trošku nižší teda. A to free cash flow ještě teda jako úplně moc negenerujou. Ale za ten rok 20, ale to, to, asi dojde časem, jo? za ten rok 2025 čekají nějaký 100 milionů, a lidi si na tom free cash flow, jo, ten net income, postupně asi. Uh, vypadá to, že ten business se prostě stabilizuje. Ta valuace trošku teda vyrostla. Oni je asi, vy jste psali minule, že spodávali vám pocit, že se, se západným enterprise, ano, tady to vlastně, se prodávali se záporným enterprise value. Jo, ta hotovost uh, trošku jako zmizela tady, jo, to asi souvisí tady s tím free cash flow, ale pořád mají jako pěknou net cash pozici. No, 425 milionů enterprise value, pokud vydělávají prostě 150 milionů třeba, tak je to jo, v podstatě stavebních firm je na tom jako podobně s tou valuací, Takže, a to, že dělají buybacky, je uh, super. Jo, to je přesně to, co dělat mají. Heimat z buybacky neudělal. Oni tedy udělali tu akvizici, což takové ze skřípením zubů jsem tak nějak jako, přijal. Um, protože on asi jakoby se dávala, spíš jsme, jsme, jsme se, tady o tom bavili, ale doufám, že už další žádné akvizice dělat nebudou a že, že, začnou, oni v podstatě tu volnou cash, kterou měli, využili na nákup na jako podílu, nebo nakupité na té firmy, kterou akvírovali. A že ten další, že ta další hotovost už bude od, bude, bude, se jako do míry buď to vrát se přes tu dividendu nebo se nějaké buybacky, no. to by bylo naprosto ideální u těch stavních společností a to, že ten trh tu vám odměnilo, tak je no, prostě logické, protože prostě, jo peníze tam sedí, a nic nedělají. Jako. Um, takže jo, no, vkažte, co to dělá ta akcie. No, pěkné. Pěkné, tak... Uh, jaký tři, tři eura. No, je to tam, kde to bylo asi v tom roce 2019. Super co, protože se jim to daří uh, dát, dát, a všechno dokupy ten biznis. Oni byli taky strašně rozklošení, že jo. Oni jsou pořád jako mnohem než ten Heimans, Oni se ptáme se, se, na segmenty, tak uh, oni jsou kde všude. Jsou v Americe, myslím, hodně na. oni um, jsou nejsou, ale nejsou v Americe, se chci možná spát s nějakým jiným No tak to je tak rozložené, tady ani nic nemají. civil engineering construction M&A services. Okay. Jo, super, super, díky za informaci, to určitě souvislo s tím růstem. Tak a poslední, tady máme Zofesu. Ahoj, Jardo, narazil jsem na úžasný dokument Big Wave o společnosti Joule, která působila revoluci v tabákovém průmyslu. Její růst byl čtyřikrát rychlejší než u dnešní mety bývalého Facebooku. Stala se tak nejrychleji dosoucím startupem v historii vytvořila e-cigaretu Juul Vape, která eliminovala rakovinotvorné látky z cigaret, zachovala nikotin, pomohla dospělým přestat kouřit klasické cigarety, způsobila epidemii v závislosti u dětí. v roce 2018 koupila Altria 35% podíl za 12,8 miliard dolarů a společnost Joule ocenila na 3,8 miliard na um, bilionů, opravdu, opravdu ne. <laughs> um, i pověst byla zničena falešními obviněními médií, politickou mocí, vlastním marketingem. Odhadovaná cena 35%, 35 podílu Altry na konci 2022 byla 250 milionů. V březnu 2023 Altry oznámila, že vymění svůj menšinový vlastnický podíl za právo licencovat některé duševní vlasy svý Jewel. byl žalován všemi od školních obvodů až po generální prokurátory za svůj úkol v epidemii mladistvých a za posledních pár let se s tím, že zaplatí téměř 3 miliardy dolarů. Budoucnost to společnosti je nejasná. No, víme, víme, už jsme tady rozebírali, tohle je ta tragická akvizice Altrie, a, a kteří se spálili 12 miliard dolarů na ně. Oni v podstatě začali s tím vapingem a, a, pak to špatně skončilo, potom zakázali vám moci ty příchutě a už se to, šlo s nima. Uh, no, takže takhle se akvizice nedělají, vás. A uh, tak pořád lepší, že Bayer. Bajer. Uh, OK, tak uh, to je všechno. Takže díky za vaše dotazy. Pište dál. A samozřejmě zítra opět na slyšenou.